Takže čaute lidi, já vás vítám u mojho 15. dílu, aj tady s Marcelem. A hrám tady za jeho účet, mám tady level 73. Měl jsem aj 500 hub na Epic Event, padl mi 1, 2, 3, 4, 5 epiků mi padlo. A dal jsem hned podzemko a dokončil jsem si aj sklo a čiel jsem išel do čarou obchodu a našel jsem tam Epic naštěstí, takže se koupíme. A koukám, nevím, že či si to mám nechat, alebo ne. Radši si to nechaj, ale nechaj si ten Ale Epic. aj túto si nechám. Nechaj si ten Epic v inventári. To chci čarodějnice se koupnem. Než mi příseda. Zbraně. Zbraně. Jej, mám tam aj novou. No. 10 hub. Víš, kup si něco. Daj tam jen houbu tu. Ježíš. A mám tam novou Zbraňovce. nový zvítek. To je meč pomsty. To je... Kterou svou zbraně zvík kritickou. To si koupím. Protože kdybych to dal, tak Tak si máš se světa. no, tak to jsou. Mám zatím 53 sekund. A za jeho účet to máme, je to já sám. No to je můj účet. Je velmi dobrý. No ještě mi chýba sklo, ale včera mi vůbec nepadlo sklo, vůbec. Měl jsem 100 energie a žádné sklo mi nepadlo, to je úplně zvláštní. Jako by ten nějaký ten čigán čurel. No, já jsem to sice dokončil až v 70. leveli. Skoro dost. No. Mně chýbají včera iba 3 střepy tady. He a M-ko mi takto jde, že Marcel. M-ko z toho jde. Mně chýbal jeden strep, 5 levelů mi chýbal. Tento. Ano, Posledný strep mi chýbal. ano. Já jsem vždycky dal 3x 100 energie a furt mi to nechtělo padnout. No, už jsem porazil stokohen. Čistý, jako stokokryce. Toho, jak se volá ten krokodil, ten stokokrokodil, nebo kdo to byl? Stínokodil. Stínokodil, no, díky. Toto se nedáš. Dáme ho skoro. Skoro jsme ho dali. Máte nějak vylepšit? No, daj mi výdrž, já jsem šel dávat výdrž. Mám málo HP. Dobrá. Dám ti nějaký úkol. Daj mi najmä minuta. Toto? Ano. Jako najmä minuta, keď tam jsou dvě, tak najmä získat, co tam. Blátokodil. Bylo to kodil? Čo má pěkně jiná štěstia. Že kdybych si to štěstí vymaxoval, tak bych mohl mít tady takých 55, bych měl čelu asi možno. Radikok? Ukaž. Jdeme se. Asi mají na světě 22. To už jsem vám asi říkal v minulých díloch. No, dostal tam Epic od Kostlivca na 300 ty. Ano. No. Mám 2 epiky na 300. Je velmi dobré. A víte, proč se voláme na YouTube Shakes and Fidget, lebo my jsme se tak dohodli, že já se budu volat Shakes a on se bude volat Fidget, lebo ten Fidget je kouzelník. A prostě jako je to gnom, ale to nevadí, jaká to je rasa, ale je to kouzelník. A ten Fidget je válečník a je to člověk, takže můžem to být já, prostě se tak dohodli. Ano, to je velká pravda. A kdybyste Marcela moc dobře nečuli, tak on je kousek ode mě dálej. No tak 5 metrů, alebo já nevím, metr. No. Jak tak. A ještě vám můžu vzpomenout, že hrajeme na S1 a S21. Ano, S1. Volám se na S1 Marcel 999 a na S21 Bezdomovec raz, dva, tři. Co tam volám, kdybyste se tak jsem si dal, já jsem nevěděl, že jaké jméno, tak jsem si dal na Bezdomovec. No. Vypadám tam skoro jak bezdělák, ale to je nic. No, prostě jsem tady. Jako, má dobré věci. No.
Tady. Na Marcelovi. Tento dobrý. Na světě, a já jsem se na světě na 23. Furt nemůžu dát mistra Voodoo, lebo vždycky mohl z nějakých pěsl života. To mě bude vždycky tak nasrat. Je to není možné. Žádný dobrý item mi nepadne. Doufám, že ho aspoň v přerochodě. Samé na inteligenciu. Aspoň naštěstí jeden. To si ho čemu nenechal. No obratnost. Jo, ale... Konečně. Bo máme na výdrž, že potřebujeme na obratnost. Tam to štěstí si dáme. No tak to štěstí si Dobře dám. No, trochu to hlavě. Taky sejný, kukaš. Vyčarovaný. On má blesk. Jdu zkusit dát to mistra Voodoo. Daj ho. Už mi spadla stolička. Dobrý. Kritik. No diskonta kritik. Kritik 12 000. Zablokováno. Skurinuť, ale to sa nedá. Já tě zablokováno. Kusím na tohoto zelila. To je zelí úplně. O to je 27, takže nevím, jestli ho dáme. Ale na obratnost. To bych ho mohl. A já bych se mohl dát 8, ale moc měl HP, 2000. A dám si hodničku. Ježiš, 3 trička, akurát Cílo, to jste si vlastně mohli nechat. Úplně co mi tady padlo, plechárně, 3 plechárně mi tady padly. To je na nic. Ještě jdu aj na svět 1 na Marcelův účet. Jo, ano, strkač do nosu mi tady padl. Výborně. To jsem na světě 1, takže tam já půjdem. Tak je to lepší, alebo já nevím, ale je to asi ano, lebo to je plus poškožení 2 a minus 1 vydržel, to je nic, ale vadí. Ale strkač do nosu, to jsem vždycky chtěl. A si až chtěl strkat do nosu. Špánatko. Já tému říká strkač do nosu, tému kuchyňskému noži. To bylo dobré. Takže jak to voláš? Marcel 999. Hej, co se tam prihlasuješ? Že potřebuje, aby jsme viděli. Já. Na chvíľku vám to pauzu len pro heslo. Takže jsem zpět. On mi dal mi heslo. To je velmi dobré. Lebo takáto kamoša je, to bar toho nemám. Ja nemám. Skoro raz za čas sa pohádame, ale to ne, to iba niekedy. Ale to kvôli také blbovine a najda to za 2-3 minúty už sme zase kamoši, takže... Ale kvôli nejakej blbovine. Že ti hádžu balónek, kde si prdaný, že ti to odpalujem. No. Alebo po mne on hádže aj papuču niekedy. No ten kuchynský nož mi potom kúp, si je 3 na ňo. No, Áno. Nic nekupujem, to si kraviny všetko. dobre. 11, 22. Toto... No je to, nevím. No je to dobré zatím. No je to dobré zatím, no nevím. Takže najvíc Takže ja musím rád iba zabiesť do moca, lebo ja to neobsadil místo. To ste duší ten strkač do nosu 3 zlaťáky. Áno. 3 zlaťáky. No tak áno. Áno, 3 zlaťáky. Takže To je jedno, čili idem na svět 13 a projím z ohnivého fundamentála. ste úplný, to úplná lama. To ste To je nevidíte. velká pravda, že to je lama. Ja už som ho porazil prvýkrát, keď byl v podzemku. Já 4 minuty, To je nic. To si dám úkol za 4 minuty. No daj hospodu a využti. Ešte, že sme nešli ven. Tam prší. no, to je velká pravda. Na chvilku dám pauzu na 4 minuty, že čau. Takže jsem zpět. Mám tady tu hospodu proti stokokrychy. Proti fotbalu. Tady sme ju. Jdeme na arénu. Ještě vám ukážu cech. Je velmi dobrý,
Kdybyste se nám chceli připojit, tak A musíte být být 28. Musíte být aspoň 28. no. Kritik. Ne kritik. No, sakra. Rana chýbala. Keby mi nedala ten kritik a keby jsem to... Ty vole, prší. No tak prší nám tu, to je velmi dobré. To je strašně velmi dobré. Aspoň nemusíme jít furt ven. No. Nejdeme proti té pekelné bytosti. Doufám, že ji už dá, lebo aj ona je na sílu. A promiňte, že mi někdo volá. Jo. Protože jsem to musel vyhnout, ale jsme tady, takže ho nedá. No, to je jasné. O, tak málo HP. Mám to tady za hubičku. Ne. Já jsem to už zkoušel na toho krokodýla. Dal jsem mu, prvo jsem mu nedal. Co jsem mu dal? Mám tě za 4 minuty. Jo, najméně. Vydali. Tady jsem já, na podzemí jsem svět, můžu jít na arénu. Jo, a keby tak pro informáciu. Mám také informácie o mě. Bývám ve Skalici, mám 10 roků. Chodím do školy ze Šovenského. Kolko? 12 nebo 13? 12? Já nevím. 2 Skalica, tak 2 Skalice. Bývám v Skalici, no to jsem říkal. Nosím brýle. No. A ještě se vám můžu reknout. No. Mám 150 cm výšku. A kilo mám 35. No. Čil, vám něco já povím o sobě. Tak. Já teď bývám ve Skalici. Teď chodím do také jisté školy. Jo, a ještě Paťo je můj nejlepší kámoš, kdyby tak pro informaci. A i Marcel je můj. A i s takým ještě jedným kámošem. A já mám taky 136 cm, 33-4 kg. Potom mám 11 roků, spadl ze stoličky. Jo. mám 11 roků. Nemáš. Mám. Či? Ještě nemám, ale ten rok ji budu mít. Nemáš ještě. No, ale budeš mít, já budu mít také, ale... Až na druhý rok. No. A... výborně. A já už nevím, co si k sebe ještě mám řeknout, takže to bylo asi všecko. Koľko máš centimetrů, jako víš? Už jsem říkal. Aj kilo jsem říkal. Tak to už je asi všecko. Takže ještě minutu. No teda vrátím však šejku. A potom toto video bude takých 20 minut. Jo, je to 20 minut, jak tak. No lebo já už jsem si keby koupil ty autorské práva na 12 hodin maximálně. A ještě, počkajte, ještě se jdem na záchod, tak pro informaci. Takže to len na chvíľku pauzne, možno. Porazili. No. A já se strašně těším, až keď budu mít záchod. Lebo to bude úplně cool. To bude záchod. Čiže na světě 13 sa mi už konečne dokončí úkol. Takže, no, jsem len na takých půl minuty zpátky. Tak to bude taký pauzovací díl. Takže ne, za to nedizlajkujte, dávajte mi hlavne lajky a odběre. Takže. No, jsem došel. No. Odchodu tady má.
Ešte to, no tak pohnúť to nemusím, lebo tady sa mi dokončil úkol. Za koľko už tu hráš? Koľko? Co? Koľko už tu hráš? Tady? 3, tam 2, taky 5. To Direkty. Pokud něco budete čuť, tak to byla Marcelová manka, protože včera točím u Marcela. Ještě jsem tady koupil do zbrojí. Nemusíš, to jsou kravinky. Dám ti houbičku. Nedaj. Na Epic eventě mu padl jeden Epic. Naštěstí. Pepeckovi naštěstí. Nebude na nic. Ještě byla i za houbičky, neměla ani na houbičky na to. Měl jsem. No, měl jsem 16, alebo 23. 20 jsem měl nějak tak. No, nějaký 20 měl. To bylo úplně zbytečné. Takže tak. Má Brnko nic moc. Kúpi si asi aj nové Brnko. Kúpim, keď tam budeme cílu. No. To bude také Brnko, ale... Nejistý zlodej, no tak poď, koľko ubíraš? Potom akože fakt promiňte za tie lagy, lebo ja mám strašne moc programov, no takže aj internet je trochu pomalší. No, tako ináč keď tam mám jeden, no tak je strašne rýchly. Áno, to je pravda, moc veľká. A ja som mal zapri jeden internet, tak to vôbec ani lag. No tak raz za čas, keď to nehrám 5, ja neviem, půl hodinky, tak to tak laguje. Vždycky. No, to je niekedy pravda, ale to len, a to málo kedy. Ne? Áno. No, včera v obchode máme Elik na obratnosť, ktoré si hneď kúpime, pokiaľ je drahý. No, nemáme na to peníze. Dva na zlaťáku. Tady cech nemáme. Ani ja. A mohli by sme založiť, ale nevíme. Ešte tady jsem vám slúbil ukázať cech. Najväčší level je tam... Áno. Je Eliemne. Potom my tejto zbraní smraďoch líkáme. Áno. Smraďoškam, lebo to robí, že... No to je pravda. Ale ako neurážeme žiadne publikéry, to majú. Ako iba říkáme o tej zbraní, ako neříkáme, že ľudia, čo to majú, sú smrady. To ako keby to měl Andrej, tak by to byl smraďoch, ale ináč nie. Ako nemyslím Andreja jako vás, ale Andreja Kolínka. Chápete, ne? Vidíte, prečítajte si to, je zbytečné posílať pozvánky nikam. Ikam inám nejdu. Chápete? Vidíte? Ale ako ani proti Andrejovi Kolínkovi nemáme nic. Proti nemu máme akurát toto. Je to jeden bodkovanec. A to je ešte tlustý, takže je... No, není. Ale ako my proti nemu nic nemáme, je to náš aj dobrý kamarát, ale niekedy nám niečo urobí zle. Áno. Takže aj proto ho niekedy nemáme rádi. No. To by len informácie o Andrejovi Kolínkovi. No, bodkovaný. Dobre, to je jedno. Som podrazil, dúfam, že ani nepoznáte, lebo to je též Morten. No, áno. Lebo nemu keď sa niečo poviem, tak on urobí presne opak. On urobí toto. Ježiš! Áno, to je pravda. To aj učiteľka to furt robí, že Ježiš. Furt to říká. On je s tým asi aj posedlý. Ja nevím. A furt to robí frajeren. A to je aj pravda. Furt len kvôli nejakým hackom, ktoré ani neexistujú. To sú iba víruse. Áno. Lebo ja tiež som hľadal hacky, toho sa priznám, a všade byl len napísaný vírus. Všade u každého komentu.
vírus, error a také krávy. Ideš si na arénu a potom si to... 99. Ježiš. No, nemáš šanci. To skôr. Nemáš šanci. Škoda ti 2 kritiky. Že? To nehambí. Blbec. Blbý. Krasivý. Ja mu nedám ani jeden a mám skoro 50%. Koľko to je 99? Ja bych měl ještě ten letva na štěstí, tak to bych měl 50% určitě. No. Alebo ten veľký. To je Tak je to dobré. málo štěstia. Ale jako je to trošku lepší. Lebo ešte tak pro informáciu říkáme toaletnému papíru, že hajzlák. Áno. Áno. A ešte, že namiesto záchod, že idem na záchod, řeknem idem na hajzel. A vždycky tak říkám, jako čiže jsem to nerekel, aby tak pro informáciu, že hajzel je záchod. Toto neví. Prostě hajzel je záchod, už si to zapamätajte. Alebo hajzlák je zase ten papír. Na záchodu, no záchodový. Si zapamätajte. No. Zkusím u tohoto s prepáčením Magorovi. Áno. Zkusím vyhrát, že prý je lepší, keď ja jdu sem a dám si cheat, no takže ja tam vidím tú guličku. Áno. A to som s tým vyhrala 2000 zlaťákov a 4 houbičky a potom som ich projel 6. No tak áno, napíše, a musíte mi sech. Ináč cheat. No, ináč Ale to napíšete počkaj. si tam cheat. Počkaj, že to je tady. Podľa mňa ide to len tady. No. Potom, keď si to chcete dať preč, no tak musíte refreshnúť stránku. No, vidíš. ukáž sa. No. No, dáme 10 zlaťáků. No a tady to není vidět, takže to je, Čo to není vidět. to nevadí. Skúšam. No, tak ještě tam zadíme, to tady půjde vidět. Nevím. To půjde za pár vidět. To nepůjde. Kurňa, kde to je? To je žebrák. Já to nikdy netrefíme, tak kašlu. Keď se zlaťákov zade. Ježíš. Šilnic. Včera to vyhrajem! No, kašlu na něho. Daj tam houbu, nic ti nedá. Kdybych tam dal houbu, tak Nic ti nedá. len to na chvíľku to pauznu na takých 7 minút, takže a potom už len ukončím video v podzemke, takže zatím čau. Takže zakončujem díl tým, že idem na podzemku a nechám ho celé prejet. Takže vidíte, moc se nabírá, ale dost, je to dost zatím. Ale keď ti dá kritik, voda, zablokováno. No, tak to se nedá. Kdo ty válečník, aha. No. Takže to je jedno, ale ja už končím. Takže čauky. Čus.